vodě, Adam Švaňa. Jaro už je tady, vody plné studny. Když sluníčko svítí, poroste i kvítí. V létě voda vysychá, na podzim zas přitéká. Už vítr vlaje a vodička zas pluje. Voda v zimě zamrzne, doufáme, že rozmrzne. Vody na zemi je málo, asi je to dáno. Voda v potůčkách hučí a děti kolem křičí. Vody pitné je moc málo, co se nám s ní asi stalo. V Africe jen vyschlé řeky jsou a pohromy tam mají jednu za druhou. Voda je modrá, pro život dobrá. Voda je krásně průhledná, pro lidi moc potřebná. Šetříme tou vodou dost a žijeme jen pro radost.